Takže dobrý večer, Albertové! Děkujeme moc za vřelý přivítání. Teď tady chvilku budeme oxidovat my. Další píseň, až se tady všechno pěkně pohrabe a poladí. Se bude jmenovat Advokát. Jinak vy jste všichni v pohodě? A co vy jste taky v pohodě? Je půl, málo zbývá, jen platím tají. Jsi můj,
Maku!